kurva, kurva, kurva. Jak by se vám líbilo jít k výchovnému poradci? Jak by se vám líbilo vylízat mi prdel? Čestě, já jsem s vámi a vítám tě u nového videa na mém kanále a zároveň u nového South Parku. Už je trošku pozdě večer, tudíž se omlouvám, když budu trošku víc šeptat nebo budu mluvit potišeji, okej. Jdeme hrát, nebudu nic zdržovat. Okej. Tady to je... Uzvět, co je autosave? Jdeme si tady, okej, dáme si tohle. Je pozdě, asi jedna hodina, no to je jedno, prostě je pozdě. A... Já mám chuť si to zahrát, tudíž i můj komentář bude horší než odpoledne. Ale stejně chci. Hrát South Park, ok? Tak jo. Tady jsme teda skončili posledně, co si pamatuju. Já jsem to hrál odpoledne a teď už je teda pár hodin, co jsem to nehrál. Tak, ještě se tady projedu nějaký věci. Tak jo. New kid. Ne, já tady kašlu. Já vím, co mi chce říct, že sbírá nějaký ty japonský obrazy nebo co to je. Bad new kid, not bad. Way to go out and get some followers on Coonstagram. I think you're ready for the next level. Head back to the Coon lair. Coon? Okay, takže se mám vrátit. Looks like you've reached the edge of our known universe. Beyond there lies the limits of time and space. Dude, just go the other way, that's what I'm saying. No to chápu, ale... Jo, počkej, teď jsme vlastně u Craiga. Ach jo. Ještě mi to... Já si to občas neuvědomím tady ty věci. Selfie? Pojď sem. Ježiš, to znělo trošku jinak než... New kid, stop! You see all those little red Lego bricks? That's lava. You try and cross lava, you die. Don't even touch it. Wait, this doesn't even make sense. Who would put lava there? Yeah! Take that, Coon! Professor Chaos! That's right, Coon! I have strategically placed lava throughout the town. I can't make it too easy for you. What good is the world without a little... chaos? Okay, turn it off now. We'll deal with chaos when the time is right. For now, we have to keep our eye on the prize. Coon, out! My si toho Chaose podáme, malého Butterse. Butters je... Prostě Butters to je takový malinký klučina, no. Takový strašný uplakánek. Tak jo, tady to tady pořád není, jeho baráček. Tak. Dobrý den, tady je pan Butters. A i rád by jsem viděl, jestli tady je. Je doma? Buttersy. Buttersy. No to víš, že je doma, malý kluk, ten, jak mu říkal, usmrká. Prostě Butters. Butters to už je samo o sobě trošku nadávka. Tak jo, tady je pan Koopa Keep. That kid must be having problems at home. Ale prosím tě, drž hubu. Já teda vážně se omlouvám, že teďka jsem trošku potichu, ale... Ale... Není to nic příjemného, ok? Ježíš nechce slést. Fuck you, mom. Where is? Ah, there you are, Butthole. Being a superhero is a little harder than you thought, huh? It's okay, you totally suck, but I can't help but feel sorry for you because your dad fucked your mom when you were a child. Come this way. I'm gonna teach you about artifacts. You see, most superheroes augment their abilities with specialized equipment. You see this? It's a strength artifact. Spinner, chápu. You'll find things like these all over town. The trick is to equip them into your artifact slots. Go on, give it a shot. Pane bože. Every artifact has a specific place it can be slotted on your body. Trošičku Assassin's Creed věc, co? Tak.
might be a little uncomfortable at first. Your DNA is fusing with it. You'll find more artifacts out there during your superhero adventures. You can even craft your own. Just remember, with great power comes great chicks and money. Yes, sir. I think you're ready to take on those sixth graders now. Go give them hell. Still not happy with that backstory? Just different class. Nah. Keep working on that character sheet. Nechci, ale je dobrý, že to můžu. Ale je dobrý, že si to můžu to, že si to můžu změnit. Teda, kdyby se náhodou nechtěl mít to speedstra. Jo, speedstra. Tortila. Kupujeme si tortilu. Tak. Artifacts are a big part of what makes you strong, but it's a good idea to try and match your artifacts with the kinds of powers you use in battle. Pane ručníčku, já vím. Tak jo, a teď mám jít kam? Oh, fast travel, konečně. Jo. Vím moc dobře, proč je to lehčí. Tak jo. Je tak jinak budu muset jít sem. Ale popravdě nevím, jaký je hlavní úkol. Tak, show mission list. Find, jasně. Jo, yep. Okay, no. Jdeme teda tam. Protože nikam jenom nemůžeme jít. Budeme teda hledat i tady ty fast travely. Protože Timmy nás odveze kamkoliv budeme chtít. Here kitty, kitty. Just throw a rock at it. No, I gotta throw a rock at it. Hele. Takže bychom už konečně zbyli tady ty idioty. Ale prosím tě, nedělej fréra. To si můžeme dát, jakoby, co chceme, teď dáme si tady to, zlatá střední cesta. Ah, vím, že jsem rychlej. It's my turn now. Ha! Took that like a champ, Forthy. Je docela silný, říkám, že ne. Have your boyfriend massage that for you. Oh, I'm up. Okay. Ne. Oh, tak toho jsem dal na ránu. Ale kolik blocking power jsem... OK. To chápu. Wow. Toto jsem trošku nepobral, ale tak pohoda. Ne, počkej, to nechci. Já chci toto. Přesně tak. Wow. Tak tady jsem pěkně vykombil. Ale... ale jsem už hodně oslabený a umírám, protože jsem něčím nakažnej. Tady to bylo i ve Stick of Truth. My fist is going so far up your ass, I'll be able to help you floss. Fill her up. Nah. To neudělá. Another enemy grounded. I can get away with that, right? Docela silný tohle pan. Ale ten se podá chtěj do flašky. Paráda.
Wow. Pěkně jsme se ho podali. To bylo 50-50. Tak pojď. Okay, who's the next target of my unbridled rage? Nikdo. Absolutně nikdo. Počkat. Jo, můžu. No, jsi dead. Paráda. A vyhráli jsme. Ale ne. Omlouvám se za messenger. Okay, that was pretty badass. We make a good team. All right, that was sweet. Wait until it gets on the internet about how to kill the speed up 4-6. Jo, a Cartman tady vlastně nic nedělá a je jenom v té jeho základně u něho doma a říká, co má dělat. Kdybychom si to uvědomili, tak možná by to bylo lepší. Tak jo, tak asi má víc sem. Ale... Chaos. No tak. Víš, co já udělám? Už nejde. A já už to nějak vyliju. Ne, nejde to, okej. Okay. Paráda, tak jo, tak kam už musíme jít? Za temem. Mosquito, OK. Takže toho mám hledat tady. Tak to si musím obejít, ale. Dobrý den, dáte se mnou selfie? Ale prosím tě. Tak jdeme si do obchodu s tacos. Welcome to Freeman's Tacos. If there's anything I can interest you in, well... Oh, pane Freeman. Dobrý den. Freeman's Tacos is completely craft your own. You know what crafting is, don't you? Just open up that crafting menu, and we can get started. You can combine food items into whatever you like. Okay. Let's start with a staple, the burrito. A warm tortilla wrapped around, well, any old something. Here, I'll give you what you need to get started. This... Now that you've got your first taste of crafting, let's dig in. You can combine food items into whatever you like. Go ahead. Okay. See what happens if you combine a burrito and an enchilada. Trust Dobrý me, trust me. Co mluvíš? Congratulations, new kid. With an enchilada and a burrito, you've crafted an enchirito. That's the first time anyone's ever done that. Parada. And what the hell? Have a few more recipes. They might just save your stupid ass. Já si pryč. Just one more thing. They say that some farts are so powerful they can actually bend the fabric of time. No co mluvíš, kámo? Vůbec mě to nezajímá. Tak jo. Dobrý den. No tak. Pojď sem. Hey! Oh, ty ale to nevypadá špatně. Hohoho. Hezky plácnout. A tady seš. No pojď sem. Mohl jsem jí trefit. No. OK, tak předpokládám, že tvík bude Mosquito, jo? Ty dnesky měl debilní keci. Ale, no tak pojďte no. Vypadá jak hádankáři.
coon friends? Ale prosím tě. You kids mind doing your Comic-Con bullshit somewhere else? Ne, proč jsou na tak málo? Special effects on 1980s Doctor Who. No, Doctor Who, jasně, chápu. Můžu nějak zblokovat? Můžu něco jo, něco ne. Those are some pretty low-ranked superhero costumes. You little cosplayers need to work on your stunt coordination. Hey, proč pořád mluvíš? Here I go. Tak pojď. I've had it with this shit. Just watching this thing dal jsem málo. To bylo nic moc. Ale tady tomu dám dost. Ne. This is the lamest superhero battle I have ever seen. Wow. No to Kylo. We're like locusts, dude. You should have blocked that. Jo, správně jsem to zblokoval. Embrace the chaos. Don't just take that lying down, bud boy. A teďka hořím. Úžasné. Naprosto úžasný. Tak jeden dole. Only madness and chaos await you. It's Craig time. I mean, super Craig time. Tak, pojď. Hey, are those real special effects or CGI? Moc, jsi nějaký moc chytrý, kámo. To se mi nelíbí. That looked totally fake. I could see the wires. To jsme si vyhráli. Let's do this. Ne, nevyhráli. Ale mám ultimátku. Ale prosím tě. Zajímá mě docela ultimát. Jasně. Já to chápu. Docela mě zajímá ultimátka tady toho pána. Ten okřeček. Wow. Don't die on this new kid. Toto bych fakt nečekal. Tak jo, tak to už je mrtvej. This really do solve everything, you guys. A vyhráli jsme znova. Oh. Nice. A jako vůbec jsme to udělali. To je vlastně jedno asi. Ale to Lego je toho Lego je škoda. Tak jo, pane Tweaku. Hello, welcome to Tweak Coffee. What can I interest you in today? Radši nic, já chci selfie. Sorry, young man, I can only take selfies with customers. Ale no tak. Tweaku? Jsi tady? Tak kdo je ten další superhrdina? Ukažte. Ježiš, já jsem tu trošku, ježiš, já jsem daleko. Pane bože, já jsem daleko. Ale prosím, drž hubu. Nebo dostaneš facku. Aha. No, uvidíme, co se dá dělat. Nejspíš teďka musíme jít za tím zatemem, aby nás odvezl pryč, protože jinak to nevidím. Hehe,
Konečně jsem ji trefil. Já jsem si to udělal dělat selfie. Oh. Počkejte. Ne. Ne. Ale prosím tě. Tak jo. To je v to, jasně. Dobře, jdeme dál. Jdeme teda za, jdeme za týmem. Hele, Kajlova máma. Hey, you know you don't work here, right? Ale drž hubu. Ok, tady jsou asi nic nedá. Dobře, teď jdeme pryč. Oh, tady další stánek, ty mi ho. Wow. Congratulations, new kid. Your fast travel system is fully good to go. Find more stations to expand your network. And when you get into trouble, Fast Pass will be there. Bye. Chápu. Dobře, já můžu se nějak teleportnout konečně už, nebo? Ne, nemůžu. A nebo jo? Já jsem obelhal systém. A nebo spíš jsem velmi chytrý. Já jsem to chytrý kluk, pane bože, jsem to chytrý kluk. Ale prosím tě. Tak. You were in direct violation. Back away from the dank nut. Co mám mít? Say no, drugs. You're dead. Já jsem chtěl jenom zkusit, jo? You were in direct violation. Back away from the dank nut. Kdo by si dával, no to je jedno. Nebudem to radši řešit. Seber to. Tak počkej, já to... Jo, už asi vím, kde je. Jo takhle, já jsem myslel, že tady někdo mluví, jasně. Oh. Zelci. Hi, welcome to Raisins. Just one of you today? We'll come right over here, cutie. Dobře, tak moskito. One of our Raisins girls will be right with you. Isn't he just the cutest thing? He sure can eat a lot of wings. Chápu. No tady je moskito. Jasně. Yeah, so then I flew into the sky and I beat up all the bad guys. Wow, I didn't know mosquitoes could be so tough. Yeah, well, ever heard of the Zika virus? Another plate of wings, cutie? Sure, just put them on my tab. Big spender. Hey, beat it, kid. These are my women. What superhero are you? Super, wait. Oh my god, the mission. My fellow superheroes. I've completely forgot. Back away, temptresses. Mosquito knows what you were trying to do. What are you talking about, kid? Raisins girls are mosquitoes' kryptonite. You gotta get me out of here. Well, okay then. Here's your bill. I think not. You tried to charm me. I will not pay this bill. You have to leave a tip, asswipe. They aren't going to let us go without. Takže nejdřív budeme říkat, a se teďka půjdeme bojovat proti holkám. Jdeme je zbít. You're making a big mistake messing with Kune and friends. Order up, cuties. Welcome to the team. You're gonna need a total makeover. We need to punch some sense back into Mosquito. Seriously, guys, the wings are really good. Pořád ten.
Jo, on, aha, on tady je. Tady pán. Dobře. Já to chápu. Gosh. Okay. Okay. Somebody wake me when it's my turn. Was that a sonic boom or just their jaw cracking? Wow. Go nuts, new kid. What do you mean, new kid? Is some. Byl dobrý. Tak pojď. That's going to leave some scars. A už trošku teče krev. Show you how we put the double whammy in our double whammy wings. Don't get bummed out, wow. Hey cuties, I hope you're having a good time. Actually, I don't care. Next time I'll go for the eyes, bae. So what can I get you? Bobber. Anatomy. If I hit Mosquito to break the charm, he'll probably die anyway. Mega pump. Stop, boy. Impressive who's someone who can't break the laws of physics. Everybody good here? Great. Nine and dash. You're just jealous of my whirlwind romance. Wow. Thank you. Paráda. Tenhle kombat se mi moc líbí. I'm so glad you guys are here. Have you tried our double whammy wings? I'm gonna whoop you. Vážně, teď nabízíte jídlo. You okay, Super Craig? Sure, I'm fucking fabulous. A ultimátka. Je tady. Ale proč mi tuhle ultimátku? Já si nevyplitvám. Já si prostě vezmu dummy sem. Tak, tady tu zraním. Tak. A teď by jsem chtěl... Jop. Tady ta ultimátka bude naprosto úžasná. Je takhle, já můžu jedině sem. OK. Wow. Don't die on this new kid. No neboj se, neumřu. Ale. No tak. Takže nás porazí holky, jo? Tak a poslední. No tak. Chápu. Tak a vyhráli jsme. Paráda. Tak jo, děkuju, že jste se na tady to podívali, můžete mi dát like, odběr, hlavně všude sdílnout a zatím zdar, budeme i pokračovat tyhle hře, fakt mě to baví a možná bychom to i mohli dohrát, to znamená dotočit, nechám to teda ještě jako domluvit a potom to ukončím. Seriously, I think some of those brutes are already growing mustaches. Okay, tak to si strašně zahrám. Nebo já nevím, co to je. Ne. Great, job done. Your kryptonite is officially noted. You know, Mosquito must be off. Call on me if you should need me, Coon Friend.
OK. Dobře, tak až teď se teda s vámi loučím. Zanechte teda like, odběr, hlavně všude sdílnout. Doufám, že mě v té sérii podpoříte, protože bych to vážně chtěl dohrát. A zároveň dotočit. No, mějte se hezky a zatím zdar.